takže dneska je tady zase. Tady takovej rozehřívací trailer, no. Držáky na bradě, že? Tak nějak jsme spolu trochu osmi vaše přání. Jako, není to žádná sláva s tím držákem na hrudi, ale dělat se na to trochu dá. Ty vole! To chtipu. Pičo. Myslel jsem, že je teplo, ale mrznou mi prsty, takže asi už jdeme. Kurva. Je tu hluboko. Do píče. Oj, oj, oj. Novinka. Co s tím? Silák. Beta Rider. Tak. Strom je pryč. O piči. Thank you.
tak to nevědám. To nevědám. Hej, tak musíme... Ty vole. Ty vole. To nevím, já mám zaplou. Tak to je by... Ej, já nemám zamačku brzdu, ale to... Mám, ale... Ty vole. Mělo jsem tady zlomil na tom vezdu, ke kterému teď jedem, držák na helmu, na kameru. Bylo to celkem takové... jako bolestivé, protože jsem vyletěl asi 2 metry do vzduchu a pak jsem dopadl tak jako vedle motorky a celkem to bolelo. Ty vole, je to zmrzlé jak hajzl. Jedeš? Co? Je, no. Jdeš tím potokem, nebo jedeš tady za mnou? Já se nechci škrabat, já chci tady bokem jet, ale... A to zkusím nějak. Tyhle. Jo, jsi hodně. No je to celkem bída. Do piče, vole. No. Ty vole. Tak to jsem se mi posral. Fuj. Do prdele. To byl zase nápad, kurva, jsem měl jíst tady u nás, byla tam je sluníčko. Kurva, ježiš, jak se nevím, já se tichlo předjel. Před ním.
nic. To je hajzl. Bacha strom, vole! Jedem! Hlavně to, když teďka někdo spadne, tak to bolí. Strašně, všechno tvrdé. Je to fakt díra. Ale jestli je třeba teďka, nebylo počasí na to, nebylo počasí ani na to jít do Pánova nebo tak. Takže to je mrtvé období. Zík, mám nové restičky z hardenduro.cz nebo hardenduroshop.cz takhle a brzdí fakt dobře. Tu mají tam kluci tři druhy, ten jsou racing nějaké prostě měkké, pak nějaké střední a pak takové tvrdé. A ty mám teďka já, ty vole. Ne, tak tady let nevída. No, já jsem měl naposledy ty měkké, ony jako brzdil strašně dobře, ale vydržel mi asi pár motohodin, takže to je, se to nějak víc při na brzdy, tak si asi koupíte měkčí a stačí vám třeba na pár motohodin a pak je paní. No, mám Michelinku skoro novou a nebere vůbec na sněhu, což jsem překvapený, protože má ještě dost hranku. Bracha tam má mítasku asi tak 20 motohodin už a bere to líp jak ta Michelinka nová, takže nevím, každá guma se má něco dobrá. Tady to už nejedu, tu už jsem to dvakrát zahodil a dvakrát jsem si promáčil koleno. Co? Říkám, že už to nejedu, že už jsem to dvakrát zahodil a dvakrát jsem si tu promáčil koleno. Tady. Rozhodil tady, jo. Fuk. Fuk. No, každopádně, kdybyste měli kdokoliv jakýkoliv dotaz, napište do komentářů, odpovíme, budeme se snažit a užívejte si video. Kam jedeš ty? Jo, tady. No, tak já to jsem tady mám. Momentí rejt, protože mám zohlý chladič z Rumunska. Strašně je to sere, ale nemůžu nikde najít repliku nějakou, protože když jsem chladil motorku, jak jsem ještě neznal vystuhy chladičů. Takže kdyby se někdo věděli, tak řekněte. Cože? Asi jo. Tak a teď přijde, řekl bych, pěkný potok, akorát po dlouhé době nevím, jestli to dám. Bracha, vypadá, že jo. Ty vole. Jde na urvání kolena. Jo, tady doprava, oh, píčo, kule. Oh, to si natrvajíca. Jaže, až tam doprava. Ne, ne, já jsem to zapomněl, že tu je ještě jedna odbočka, no. To je někam tam jako pojede. To nikde nebude. Yeah.
No, tak to je borec. Strema. Ne, jak se dostanu teda. To jede, zmrdový. Má úplně skromnou míšeninku. Tady se ještě jako chytný trochu. No to je měko. Jak to hrabe. A je v prděli. Nervičky. Jo. Není to takové poježdění. Jak normálně. Jo. Viděl jsi, jak jsme tam sjížděli ten sjezd, jak jsem tam mám sundal ten strom? Nebo jak jsem ho spíš sundal? Tak počkej, já... Ty vole! To nejde ani ujít na tom. Tak ještě tady vzadu je ten vjezd, ten by měl jít vyjet. Já to jednou zkusím. To by trochu totiž upustil. Budu muset jít taky. To tady zkusím, ale to bude nebezpečné. Dobře. Mně si to nevím, jestli to bude vidět, tak to má takový kořen. Od něho se jde odrazit a jde to skočit skoro až jako nahoru. Ale nevím, jak se to půjde teďka. A jak to, že tady tík sněhu, hej. Sněhu nebo. Ležím. No, je to zmrzlé. Sakra práce. Tak jinak. No, půjde to vůbec. Vůbec. Musíme jít dolů. No. Vidíte to, jak je to zmrzlé, jak tam hrabe. To se mi vůbec nelíbí. No, jak tady, to je trochu díra. Mm-hmm.
tady. Takže mě tady musím na tu cestu. Já se tam podle mě snaží tím VZN dostat. Sice jezdíme jak tukani, ale zasloužili bychom se aspoň nějaké zhlédnutí, protože tady trpíme na ledě. Takže i dnešního videa asi všechno. No a nebylo to moc slavné, protože je to fakt zmrzlé všechno. Ale nějaké záběry tam snad budou. Takže na video, napsat nějaký komentář a budeme rádi za každou odezvu. Takže se mějte, čau.